Ahojte lidi, v dnešním videu si zahrajeme Roblox Rivals a já jsem tuhle hru hrál, ale netočil jsem. Já vám ukážu, já mám 110 level. Cílem je se tak do 200. Tak dáme si nějaký 1v1. Doufám, že nikdo si zahraje se mnou. Jo, a já vám ukážu, no počkej ještě. Já vám ukážu, že nebudu používat autoshoot. Půjdu game, tady počkám, ale jo, půjdu s tebou. Ne, to jsem nechtěl. Tak pojď, a já si klidně to už vybrat. Já vyberu, ty voko, no. Vidíte autoshoot? Disabled. Tak, teďka můj nejbližší pistol je sniper, já mám radši crossbow. Revolver, katana, molotov. Já jsem si bral metky, protože já jsem nevěděl, že tady jsou takové pistolky. To fakt. Tak to mi úplně laglo. On má takový zajímavý pistol. Musím se snažit. První výhra, doufám. U tebe dárek. A je to molotov. Hezky. Kamu, jak se mi to seká? Seká? Střím úplně na nic. Co to je? Co? Co asi freeze rainu? Nebo já nevím, co to bylo. Kde je? Co dělá? Kámo, co tohle je hacker? To je dárek. To byl snipe. Ty people. Jako to nebyl snipe, ale bylo to co dobrý. No počkej, mám novo... Ne, já vím. Tohle je můj dobrý, tohle je ono. Nejsem dobrý s tím, ale jsem docela špatný s tím. No, to ne, nejsem dobrý s Assault. Jo, a hraju na mobilu, jste si všimli. Mám pro tebe dáreček, jenom pro tebe. Sakra, s tím na nic. Budu ti ukážu, jak si hrajeme. Ne, on má exogun. Ne, on nesnipnul. Ne. Má taktika, víš co? Já se trefím snipy. To bylo pěkný. A když si dáte jako tohle video teďka, jak vidíte, dáte jako pomalu, tak vidíte, jak jsem kliknul tohle, jak je modrý, tak vidíte, že jsem to kliknul. A to znamená, že jsem nepoužil autoshoot. Ne, teď jsem zapomněl kliknout. Já teď zapomněl, že já jsem mluvil. Počkej, musím se snažit, jako. Jsem mám novou taktiku. Já půjdu hezky semka. Ne, jak? Ok, ne. Sniper nevím, sniper možná není ta taktika. Sniper možná není taktika. Jsem tak klačil. Super. Kde jsou? Nebo kde je? Tam. Asi používáte, jak se to jmenuje. Proč? OK, 50. To je něco. Ne. Yes. Já myslím, že bych to nekliknul, že bych to jako netrefil s tím snipem. Nebo jsem byl už mrtvý. Takže prosím. Protože dárek má... Tak nic. To nevím.